to bude zase slabý start z začátku, dívej se. Ale teď se docela hnul, ty vole, gumy hořej, ale jede. Teď a pojď, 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 máš tam novou jedničku. Hele, hele, je tam, je to dobrý. No, to ne. Má problémy se zádama, ty jo. Hodně. No, on to jako pod praškama ještě. No, to jo, ty vole. On byl pátý v tréninku. Pojď něj, Pindio, tak, pěkně. Dobře, Pindio, je tam, ty vole, super. Ty král. No. No. Jo, já to nechávám na něm. Bobom. Ty král, Pindio. Ty krávo, pojď, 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 to je moc, to je moc! To bylo moc, Pindio, ty krávo jeden. Ten zase vyspal, ty vole, to je debil, ty vole. Co? Jako udělá se ti takhle. No teď jsem vzal, jako to byl náhled rozdej, ty vole. Kokot jeden. Ty krávo, to je debil. No, to je dobrá práce. Ty jo, pěkně, Pindio, teď se rozhodil do píči. A Joker, kamaráde, pojď. Ono bylo kde, no. Teď ho měl dát, aby ho to. Ne, to už je prdeli. Ale letí jako blázen. Pojď, pojď, pojď! Hele, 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 hele! Ty vole, Pindio! Ty krávu, pak po boku, dobrý! Tak to... Ale to...